Čest a vítám vás u další pokračování série Workers and Resources z mapy Kanál Levice a naší velkomoravské oblasti. Já se hlásím rovnou tady od železáren. Jenom tak jsem zkoušel. Tady máme naše město dopravní. Limituje rychlost na 60 km. Já se s tou vůbec nevšiml, že ty značky můžeme dávat, aniž by jsme museli mít zaplou dopravu. Nebo křižovatky, takže uděláme to teďka všude. Ne, první děláme jednu věc, co jste mysleli, a vypadá to celkem logicky. Dostaň zde dopravníkovou věž. To jste měl seli. A podíváme se, co tady máme. Motorové stanice. Stačila by bohatě tahle. Ale vypadá to, že ji nepřipojíme. Když tady jsem viděl nadějně. Tahle je jenom dovnitř, OK. Vypadá to, že se to nepropojí. Nepropojí se to. Já nechám zaplou hru. Ať se nám to i trošku hýbe, vidíte, stále navážíme uhlí. Už tam máme 250 na tun. Železo celkem už nám sype. Tady jsme teda vypli vyvážení uhlí, protože se nám blíží zima a neměli bychom uhlí na topení. Takže ještě rychle si teda zkontroluji tady uhlí. Dobrý, 216 tun, byť to nejpadá. A něco tam je. No ale co teda uděláme dál? Když už jsou tady v tom městě, pojďme dát město i zde. A město bude začínat tu. Dobře. Paráda, takže jsem si debil odbouchl cestu, která mi teď nejde propojit. Jako existující stavbou. No to mi neříkej, ty vole. No tak to jsou debil. Tohle vypnou. Zrušit. A máme tady první sněh. Kurňa, vypni to debilní snapování. Výborně, takže tohle dáme takhle. Takže jsme dostali aspoň zpátku cestu, kterou jsem nechtěl, ale my chceme udělat tohle značku. A cedule by byla tadyk. Cedule bude tadyk. A to by mělo být teoreticky vše, ne? Jedna příjezdovka. Jo. A tady. Měli bychom tím pádem mít město. Taky. Což je dobré. Je tam omezení rychlosti na 60 km v hodině. V zimě tam stejně nikdo nepojede rychle za 30. No a poslední věc, kde uděláme město, je zde. Já už bych to tady taky mohl jednou dodělat, že jo? A tady nám bude stačit, když dáme ceduly. Tyjo, tady těch cest ale máme, příjezdových. Tu. No, a teď baborať. Tady ne. Tadyk. Tadyk a tadyk. Výborně. Takže tohle je další město. Ukáž na svůj značky. Jo.
krásný, řekl bych takový polský značení, ale to nevadí. Jdeme teda vrátit se zpátky, když už jsme teda začali tady, dokončeme myšlenku, kterou jste psali, a to je ta motorová věž. Motorová věž, motorová myš, a já si myslím, že to bude asi teda problém. Že to bude problém. Jo, ono mi to prostě nepustí, ani kdybych se po to. Ani kdybych se po to. Ale já to nevzdám. Nevzdám to. A zkusíme to udělat ještě trošičku jinak. Mě to přes tohle nepustí. A kolik ona stojí do výstavby? 64 tisíc, to je dost. Je varianta to prostě bourat. A udělat to nově přes tu motorovou věž. Jenomže to přijdeme o veškerou možnost teďka dodávání železa. Ale máme uhlí. Než nám opět vláček doveze uhlí, jak je na tom? Ten veze cihle. Tady jsem minule, vidíte, stihl ještě dodělat tohle a... Kde máme ten vlak? Normálně se mi ztratil vlak. Je tady ten s těma cihlama. A kde mám vlak s tím uhlím? Neříkej, že jsem ho ještě nepřesměroval, to bych byl blbé. Tak, najdeme ho tady takhle. Kde tě máme, tebe? Ukaž se mi. Ano, složitě se toto naklikám. A fakt, že jo, tyjo. On to má celnice Nežárka a Nežárka je tady. No, mi to je jasný, on tam měl tankovat. On tam měl tankovat, ale nevím proč ne. Jo, on tankoval asi tady. A tankoval a jede na Nežárku. Jo, v pohodě, takže to je v klidu. 300 pracovníků. Hej, jako tak. Tady máme 10. Můžeme dát. 30. Jak jsme na tom tady? 19. A tady máme 20. Tak tady můžeme dát 40. Chemička jede v pohodě. Tam je 27 lidí. Tady jsme říkali, že plastu moc vyrábět nemusíme. Chemikálii do zásoby máme. Elektronika se vyrábí. A elektroniku bychom měli ještě skladem. 20 tun. Strojní elektronika. Pohodě.
Dívej se na ten dav. Dívej se na ten dav. Jak to sem prohodí. No a za chvilku se rozběhnou tady do těch továren. Trošičku zrychlíme čas. Sedmdesát sedm lidí. Mě by zajímalo, kolik přijde do té výrobny elektroniky. Doufám, že aspoň 30. Tím pádem vlastně tady jsem to možná přehnal, tady by stačilo fakt těch 10 na ty strojní součástky. Tak a tady už jim valí. Poměrně dost. 27, dobrý. Další věc, teplo. Teplo, teplo, teplo a náš problém s teplem v Gotwaldově. Ale není to tak nejhorší. Není to nejhorší, čekal jsem to horší. Tady minus 5, tady prostě bohužel, bohužel. Já jsem říkal, tady někde jsem stavil tu elektrickou. Jo, nemáme tam vozidlo. Máme tu nějaké vozidlo, ty můžeš vozit nic. Ty můžeš vozit nic, ok, takže uděláme to jinak. Ty. Jedeš sem a nová trasa. Nakládat, naložíš uhlí. A povezeš sem. Vyložíš uhlí, počkáš na vyložení. Tím pádem bychom měli začát topit i zde. A tady. Což by nám mělo teďka dost pomoct. Takže uvidíme, až tam dojede teda auto. Tady je to v klidu. Relativně máme všechno, nic nám tady ještě nezhořelo. Díky bohu po další době. Tady jsme na tom jak. Tady bychom měli stavět koleje a stavíme. Tady akorát je problém, že ten vlak se vždycky tady nějakým způsobem dostane sem a zasekne se tenhle. Ale jinak je to v pohodě. Tady jsem dal stavět to skladiště. Takže vidíte, navážíme materiál. No a co tady s tím, kurňa? Máme dost peněz, že bych to zboural a natvrdo postavil. Jako moc se mi nechce, ale... Tím pádem tohle dáme zrušit. To plánovaný a dáme tam rovnou motorovou stanici. Takhle. A tohle připojíme chodníkem. Hliněným bude stačit bohatě. No a tady teda asi dnes bude nic jiného než to zbourat. Protože dívej, má tam 530 tun železa. Aha, už nemáme žádný železo ani skladem. Protože tady budeme, budujeme a budujeme. Chybí nám co? 104 tun. Máme. A nádraží 47 tun, takže jako... Další věc je, ten vlak zatím jako nestíhá spíš navážit uhlí, než zásobovat železem. 300 tun uhlí dalších nám jede. A můžeme se podívat, jak to rázem zmizí, to uhlí. Tyjo, to... On nestačí ještě ani vyjet. Z těho celá arena už jsme bez uhlí. A už je 50 tun pryč. A už to mizí, už to mizí. Dívej, 15. Vlak ještě nevěděl, že máme 15 tun ocela. Ale už jsme taky bez uhlí, už jsme na půlce sotva a to jako... Ale je fakt, že toho uhlí, na to železa teďka máme vyrobenýho tolik, že
jsme schopni na dvě otočky postavit tenhle areál, když tady tu blbě. No. Tohle je potřeba vyřešit, tohle je potřeba vyřešit. Protože nám zrovna došlo železo. A tady máme 530 tun. Jiný výstup tam není, že ne? Když se tak na to dívám. Motorová stanice s chodníkem. To je jen tady vzadu. Tady je vstup. A výstupy jsou tady. To je prostě na prd. Jako nechápu, proč to ukazuje, že se to připojí. A přitom se to nepřipojí, jo. Ne. Ale přitom to neukazuje ani, že by tam bylo prostě něco špatně. Počkáme na den. Jak to bude? A já se chtěl podívat, jak to vypadá tady. Neproblikává nám to. Uhlí už máme. Uhlí ještě máme. Jak je toto možné? Jak je toto možné? Ubývají nám lidi, jasně, protože nám tam lehce kolísá teplota. Já jsem debil, jasně, tak já jsem ho zase nepustil. Bože, toto je problém můj vždycky. Takže ještě chvilku budeme muset počkat, než nám tam oteplí, zahřejou lidičci. Jdeme tady na to pokračovat. Protože mi to celkem sere. Že jsem to takhle prostě vymňouk špatně. Červená, červená, červená. Když mi hladí kolena. Přečetla si asi někde, co to znamená. Hele, uděláme to ještě jinak. Tady by měla být motorová stanice s třemi výstupy, která by teoreticky tahle tady nemá co dělat. Tu jsem dal smazat, nevím proč, vlastně jo, protože jsem to kouslo. Chodník odmazat. A motorové stanice s třemi. Takhle. A... Ono mi to prostě nepustí. Ono mi to prostě tady nepustí přes ten dopravník. No. Ne. Prostě bohužel budu to muset smazat. A za peníze to postavím. Protože to by jsme se nedočkali nikdy. Tak. Motorová stanice. Dáme tady tu nejjednodušší. Tu jsme dali tam. Teď mi to zase nepustí kvůli cestě, ty vole. Mě hrábne. Dobrý, tady mě to pustí, tady mě to pustí. Dejme do výstavby a dejme to teda za peníze. Je toho pálka jako prase. Ty vole.
Ale jo, já to kašlu. No, už to letí. Už to letí jako smetí. Se nabízat ty peníze, tu ocel musel pomalu nakoupit. A co tady teďka? Nemáme uhlí, no jasný. To je prostě furt stejný problém. Uhlí už se veze. A pojďme se podívat teda, co tady naše teplo. Výborně, tím pádem si myslím, že teplota by měla jít nahoru. Měla, ale nejsou tam lidi. Ale už je to lepší jak minus 6. Hehe, jo. Co si budem? Tady možná by to chtělo nějaký mikrobus, aby tam neustále někoho vozil. Nemám tady někde nějaký mikrobus? Jakou mikrobu? Ty, kolik už je zestujících? 35, ale jo. Nebudeš brát plno, budeš teda zatím pendlovat tady a budeš nabírat na nádraží, to máš nejblíž, naložíš pracovníky takhle, takhle, naložíš nějakých 20%, 30 a jedeš sem, vyložíš, go. Je to dálka, ale hold se nedá nic dělat. Tady, hele. Tak tady mám mikrobus. Výborně, tak ještě lepší. Takže tady budeš. Tohle ti smažu, tady budeš nakládat. Turisty ne, ty by asi maka nechtěli. Vyložíš. Jeď. A já se vrátím tady na začátek. Do Gotwaldova. Ne, a ty se vrať zpátky. Výbordelně. Elektronika, tato teďka šlapé. Elektronické součástky. No. Nemáme chemikálie. Nemáme plodiny. No jo. Zima. 8 tun masa. Elektronika. Taková pustoprázdná ta dálnice, ale lepší je jak drátem do voka. Alkohol, zásobování hospod. Tyjo, kam jel pro ty plodiny, když ho tady ani nevidím. Maso. Plodiny. Jo, já tady nemám totiž příjezd na tu dálnici, že jo? No, richtig. No, to není dobrý. On musí vlastně až sem. Sjet. Možná kdyby to měl, kdyby jel tady si jel z dálnice, jen tady na Gotwaldov a tady to vstřihl. Asi jo lidi, asi jo. Dodělejme tady ten úsek a znova to tady zprovozíme. Tu naši kdysi rozbitou komunikaci. Možná bychom mohli dát. Jo. Kupuju uhlí a nehlídám si peníze. To jsem celý já. A kde mám vláček nafťáček? Ještě tady nedojel, ale já jsem ho někde viděl. Kdyby teprve jel, blbost. Blbost, blbost.
Ten teďka prodá. Neprodá moc, ale... Jo, tady. A ty máš za 1 800 000. Jo, dobrý, tak i na celnici. Ty máš ještě toho kolí na prodej? No, to by teoreticky mohlo být. Ještě cement. Jo. Už nám penízky do mě naskakují. A už nám jde další zásoba peněz. Ty vole. To jako děláš si prdel ze mě, nebo ne? Dylina. Teď ho potřebuju, tyjo, a on si jede tady někde natankovat. Dobrý, naštěstí nám došel elektrika, a chvíli nám přijel vlak prodávat, což je teda štěstí. Nemáme nic, oceli okamžitě pryč. Jak jsme na tom tady, chybí 96 tun a chybí 47 tun. Takže tam jsme nic nevozili ani. Tady máme panely, všechno, desky, cihly. Chybí ocel. Hele, já si budu muset půjčit úvěr a půjčíme si jenom půl roku, já nevím, 100 tisíc. Co jsem zase koupil, ty vole, to spadlo o 40 tisíc. Elektrika, chemikálie. Jo, to bude tady bez tak. To bude tady. No jistě, Malenovice textilní závod. Tak to jsem si vůbec nevšiml. Že to tam ještě mám. Co ty, jeli to? Jsme natankovaný. No hurá, tak prosím tě, jeď prodávat. Kvůli právě nedostatku chemikálií. I tak mám ještě tam... No nemáme ty plodiny. Nemáme ty plodiny. Mám tady... No... Vždycky myšlenku mi to přeruší. Mám tady ještě nějaký velký? Nemám. To mám malý na rozvoz alkoholu. Jak jsem na tom jinak? Alkohol 81 tun. A myslím si, že ještě prodáváme alkohol, nebo už jsme ho zastavili? Zastavili, že? 217 tun jídla. Tady máme plno oblečení 112 tun. Takže vypadá to, že nám to tam funguje. Co tady? Oblečení až 300. Takže tím pádem už mi jezdí vlak víceméně přeplněn. No. Ale dobrý, jezdil po dálnici. Je to dobrý. Desty jezdí. A co ta textilka? Tam byl problém akorát s tou chemikálií. Nebyl dalších 5 tun. Dobře. Vlak a alkohol by měl stát tady. Jo. Dnes mi vlastně přehodí na to uhlí. Jasný, jasný. Tak a teďka mě tady zajímá teda vláček na jídlo. Protože ten už bude jezdit přeplněný. A to jako značně. A dobře, tím pádem Břeclav a jdem na hranice.
A na hranici budeš prodávat jídlo. Co to mám? Nalož. Ty na co jsem klikl? Jsem klikal na vlak. Hoří budova, paráda, to mám radost. Vyložíš jídlo. A jeď teda sem vyložit. Už máme jídla dost, takže nemám strach. Ukáž mi to. No, to jsem to smazal. Takže se... A výborně, požár uhašen, tak nás to netrápí. Vymazat vše. Takže máme zase 2 miliony na účtě. Teďka budeme prodávat jídlo a jídlo má hodnotu 200 tisíc. 200 tisíc a když se podíváme, když tady máme další 284 tun, tak vůbec nemám strach. Tady teda doplnit to oblečení a už to začneme vozit dolů a pak i přebytky oblečení budeme prodávat. Protože v Ostravě by toho měli mít taky dost. Nastavil jsem ještě maso, protože vidíš, masa máme neskutečnou dardu. A maso už nikde nekupuju, maso všechno navážíme našima autama. A tak mi napadlo vlastně, já bych mohl centrální sklad masa, Černová sklad masa, takže toto můžu smazat, Černová sklad na masa naložit, seznam Břeclav obchod vyložit, vyložit. Břeclav department store, jasně obchod a department store. Hele, máme vše. Máme vše, takže spokojenost by měla jít jako nahoru. Nevím, proč jde dolů. Koukneme se třeba krčmu, elektroniku, oblečení. Hele, všechno máme, co nemáme, dodáme. Oblečení, krčmu, elektroniku, jídlo. Hele, mělo by to jít pomalinku nahoru. Tak, 2 miliony na účtě. Vesele se nám žije. Já přemýšlím nad další věci. Buď posílit železo, a nebo přikoupit další vagon na uhlí. Jo, a tohle je ten případ. Prostě on se tady kousne a nemůže odjet. Nechápu proč. Přitom jsem mu tady někde dělal křížení. Jo, neudělal jsem mu ho, sakra. Jo, on se nemůže vrátit, protože tam nemá jak překřížit. A tady kdyby šlo značit tu křižovatku dat. Spojit, tak by to fikl tunma. Nevadí, prostě stejně na to musí dát pozor. Tak, ty bys tady mohl kamaráde dorazit a mohl by se posunout zase o kousek dál. Problém s vykuřováním, no tak. Sorry. Tady by měl teda být zase materiál, jakož to je. Takže ocel už se lifruje. 96 tun, 47, tady se nám to už nepohlo, hej, kamoši. A jak jsme na tom tady? 118 tun, ty ale jako toho potřebujeme dardu. Přemýšlím, jestli nedokoupit ještě dva vagóny s tím uhlím. Tady už začínáme mít celkem zásoby. Takže nestíháme ani tady dodávat to železo. Máme, jo, už stíháme 107 tun. Dobrý na vrchu, ale není nic. Dobrý. Jinak, kolik máme ve skladě? Plno a plno. Pohoda.
Tady jsme na tom jak zdroje na staveništi, chybí beton. Ta distribučka není drahá, to bychom mohli pomalinku. Beton, ale já mi tady pomůžu to tím. Dobrý, sanitky nepřišly. Možná přišli později. Nemůžeme za to. Takže tady máme teďka co? Kulový. A ty čekáš na co? Ty budeš taky brát železo nebo co? Nevykládej mi. Nemáme uhlí. No. Tady by mi bylo dobrý. Jo, ty nakládáš. No, teď jsem se malem utopil v kafi. Sakra, dobrý. Ale žiju, buďte rádi. Já přemýšlím. Jak to vymyslet s tím uhlím? Ale stavíme sklad, to co je pěkný. Ale neřeší to to, že nemáme to tady dostavěno. A problém je prostě v tom uhlí. Kamaráde, příteličku můj. Jak vysypeš uhlí, tak zajedeš si do depa. Bohužel depo mám až v Ryti. Gotvaldově. Což taky není dobrý. Hele, 2 tuny oblečení. To taky není dobrý. Kolik máme tady zdrojů? 500, 490. Hele, slušný. Ty vezeš teďka co? 68 tun. Jídla. A hadry vyhodil všechno tady. No, 113 tun. Děláme to takhle. Navýšíme jídlo, snížíme oblečení, aby to ve oblečení začal vozit dolů. Což bude rozumné. Maso. My máme distribuční kancelář. Tuhle. Tohle je zásobování palivem. Tohle je pro alkohol. Jasný. A tady jsme říkali, že by se mohli udělat. Uděláme to následovně. Já tady pošlu distribučku, budeš tady nakládat. Naložíš, pokud je percentuální sklad víc jak 89%. A tady budeš vykládat. Výborně, máme tu nějaký auto, tady máme palivo, tady nemáme nic. Já nemám žádný chladírenský box, ale... Takže budu muset nějaký mrazák a viděl bych to na... Škoda Xena, joj. Jaký Turek, Tatra, Československá, taková Tatra, 7 tun, 7 tun, 8,5 tuny, 12 tun. Hele, vidím to na tuhle Škodovku, ať se vám to líbí nebo ne, stejně nemůžete protestovat. Tak a ty pojď sem. Podíváme se na Škodu Xenu. Pěkné. Ostravská značka, ne, tečko. Co je, pokud je, nalož maso. Máš vůbec maso? Máš. Chladírenský box 99,99. Dobře.
Tak, dobrý. Začneme prodávat maso, protože když si myslím, že tady budu nějakých 50-60 tun držet, bude bohatě stačit. A podíváme se, jak jsme na tom tady s masem, oblečení, maso, jídlo, oblečení. Hele, úplně na pohodu. Mě by zajímalo, kolik bude mít cenu to auto. Protože to tak držím vlastně dobytek, nespracovaný. Tady máme maso a... Už se to tam lifuje. Cena 56 tisíc. Dobrých 56 tisíc. A co ta chemička? Za kolik vezeš? Ale zase za 2 miliony. Takže já myslím, že on teďka stejnák. Tolik nemohl změnit, ty vole, 1000 litrů. To je masakr, ty vole, kolik toho máme. To nestačí už ani vyvážet, možná bude potřeba pak další vlak, který bude jeden prodejní. Chemička šlapé. Chemička šlape, ale možná by to chtělo dvě auta. No, tady jsme na tom jak. Elektronika dobrý. Elektronické součástky, to jde všechno sem. Dobrý. Máme zásoby 24 tun, úplně na pohodu. Takže to si myslím, že jsme už v cajku, přibyli nám lidé. Přibyli nám lidé a jak na tom teďka tady s teplem? Pohoda. Tady 16,2, hele, já si myslím, že sauna, komfort. Co by chtěli víc? Lepší jak minus 16. Blíží se nám konec února, no střed února, tím pádem by za chvilku mohlo přestat sněžit. Tím pádem se nám opět všechno zrychlí. Jasný, a já jsem poslal vlak do depa a vůbec si nekontroluji, jestli už tam není. A taky, že není. Kam jedeš? On přijde od spodu bez tak, jasný, protože on už vyjel. A jdeme dokoupit za ruble nějaký ty nákladní vagony. A my máme tyhle. Dáme 3. Hele, já vím, že to je moc peněz, ale to se nám všechno vyvrátí. A ještě ti upravím trasu. Když už seš tu, tak tady na lomnici naložíš uhlí. Počkej na naložení. A pak mu to vypnu. Ale jenom když už je tu, tak ho tady nechám rovnou naložit. Tady. To je dalších 180 tun. Go Lomnice. Doufám, že na to vyjdou prachy. Teď jsme hodně investovali, hodně investovali, to jako o tom žádná. Jo, takže ten už tu byl. Paráda, ty vole, tady mi to stojí. Proč si nenatankoval po cestě ten debil? A proč ho ostatní nepředjedou? To nepochopíš, prostě tady má dvou proudovou. Silnici. A on. Nikdo nepředjede. A přitom tady si mohl natankovat. Já to budu muset teďka chvilku pohlídat. Protože to je tulpas. A už ho předjíždějou. Najednou to jde. O, tebe si nechám rozkliklýho.
Jo, tak už se chytl benzínky, dobrý. A ty jsi na tom jak, kamaráde, příteličku. Ty vole, ty nejsi ani v půlce. Víš co? Jeď už vyložit teďka, tady to dáme zrušit a potom si dobereš, až to ten prodá. Už plnou. Dobře, takže to jsme měli. Další problémy vyřešeny. Ty jsem říkal, že by byl ideální nějaký sjezd a nájezd. Sjezd by byl problém, nebo nebyl problém, a nájezd by byl problém. Ale zase mi něco prodali, no ale já si myslím, že pro dnešek to ukončíme. Za chvilku bude tát. Vzpomeň milion. Vzpomeň milion, nevím, kde se mi to stalo minule, taky jsem to si řekla v tu chvíli. Se dostalo teď. Normálně řekneš, bude tát a ono roztálo. Tím pádem si myslím, že to je ideální čas na to, to dnes ukončit. Ještě zkontrolujeme vězení, teď jsme na tom úplně v pohodě. Letos, nebo loni už jenom dva vězení, letos nikdo. Zásoby všechno v pohodě. Tady jsme na tom jak? 86 tun, 47 tun, nemáme uhlí. Jasně. Tady už se nám začíná plnit uhlím. A tady jsme na tom. A ty. Tak, tím pádem to ten projede a neměl by problém. No, ale jak jsem říkal, pro dnešek to tady dneska ukončíme. Já vám díky hlavně tady za tu radu ohledně motorové stanice. Pro jistotu to budu spát všude. Tady to problém není, tady už si to vytáhne železárna sama. Takže my máme jediný co problém máme s železem. S uhlím, který už samozřejmě zase jsme trošičku pošefovali tím, že jsme dokoupili tři další vagony, které jsme ale nestihli naplnit, protože nemáme peníze. Ale peníze budeme mít brzy, protože prodáváme palivo a bitumen, který už teďka jede víceméně do malé Itálie pouze vyložit a prodat. A tady máme další problém. Ty vole. No, takže tímto touto zácpou, ty vole, pardon, se dnes rozloučíme. A kde mám problém? Ten chce jet tam, ten chce jet tam, ten chce jet kam? Silnice Lomnice, no tak proč nejedeš? Ty máš červenou, proč máš červenou? Ty máš jet kam? Břeclav, vlakové nástupiště, no a proč nejedeš? Červená. Ale tady by mohla být jako. Tady by mělo být volno, jako. Volná kolej tu je, jako. Bože, ty vole, miluju to tady to. No, já si myslím, že to tady dneska ukončím teda. Vidíte problém? Celkem velký. Tenhle nemá palivo. Takže tam blokuje železnici, nechápu proč jako jedou kolem benzínky, nenatankuje. Ale dobrý, já budu muset vyřešit tady to. Díky za sledování, no hoďte zase nějaké ty pirády triky a já se další pokračování budu těšit. Ahoj, čest.